Ahoj přátelé, tak je sobota 1. června a já se pomalu vkrádám do zkušebny za kapelkou Tankér. Uvidíme, jestli tady kluci jsou. Zkankám na dopis, čekám já na tebe za tři. Lásku máš. Vážení přátelé, za mnou je připravena skupina Tankér z Hrádku Rakica, která vám zahraje na 3. ročníku Hrofestu. Kdy? 29. června v 16 hodin. Kde? Hromnice v Kolnách. Jo, a kluci připlouvají s novým CD. Tak doražte, bude to masakr. Hromfest 2024! Jo!